Milé děti, milí rodiče, milí prarodiče, tety i strýčkové, moc vás tady všechny vítám zase po roce na naší vánoční pohádce. Už jsme si tady na vás, já i tady moje kolegyně těšili, ale kde je? Neviděli jste ji někdo? Tak co budeme dělat? Já jsem to tušila. Už od rána mám takový divný pocit, že to nestihne. Víte, ona na všechny zkoušky chodila pozdě a já jsem doufala, že aspoň dneska na tu premiéru přijde včas. Nevadí, nestihla to. Tak třeba přijde, dáme jí ještě minutku a já mezi tím začnu. V zemi jménem Galilea, ve vesničce jménem Nazaret, bydlel muž. Jmenoval se Josef a byl tesař. A ve své tesařské dílně vyráběl nábytek pro obyvatele okolních vesnic. Promiň, omlouvám se. Vlak měl zpoždění, trošku jsem to nestihla. No nevadí, hlavně, že jsi tady. Ale co to čteš? No, vánoční pohádku. Vždyť máme příběh o Šnekovi, tohle je text z loňského vánočního příběhu. No tak to je tím, že jsi tady nebyla, prostě mě neměl kdo pohlídat, no to se stane. Tak mi dej ten správný, ať už můžeme začít. Co to má znamenat? Co to máš? Co to je? Co to máš za salát? Šnek salát rád, ne? Ano, pěkně prosím, salát. Ano, ale ne tohle. Z toho ani nejde číst. No, jak se ti to stalo, člověče? No, já jsem jela vlakem a měla jsem kafe a ten text jsem se chtěla naučit. A ten vlak tak prudce zastavil, že to kafe se mi na to vylilo. No, ale já za to nemůžu. To ten vlak, viď? Jo. Ty jsi úplně nevinná. No dobře, nevadí, nějak to zvládneme. A konečně už můžeme začít, děti už se nemohou dočkat. Vidíte, děti? V daleké izraelské zemi žil před 2000 lety Šnek. Jmenoval se Ferdinand a byl starý a moudrý. Rád si četl v Bibli a věřil, že jednou přijde někdo, kdo všechno na světě napraví. Spasitel. Šnek čekal a čekal. Za svůj dlouhý život zažil tolik nespravedlností, že už je sotva unesl. A teď doufal, že přijde někdo, kdo mu je odejme. Jednou, když večer usínal, zahlédl na nebi krásnou a jasně zářící hvězdu. To je nádhera. A jak překrásně svítí. Myslím, že je to tady. V Bibli je psáno, že se Spasitel narodí v Betlémě. Hned se tam vydám. Chci ho pozdravit jako prvního. Ta hvězda mi určitě ukáže cestu. A tak se Šnek vydal na cestu. Pomalu, rozvážně, ale plný naděje. Najednou před ním stál vlk s drsnou srstí, zeleně svítícíma očima a tlamou plnou ostrých zubů. Ale Šnek se vůbec nepolekal. Ty se mě nebojíš. Proč bych se tě měl bát? Protože jsem zlý. A kdo to říká, že jsi zlý? No, lidé přece. A proč to říkají? Protože žeru jejich ovce. Ale to je... A nač potřebují lidé ovce? Protože sami rádi jedí. Ale to je zajímavé. Oni říkají, že jsi zlý, když děláš to stejné, co oni. Tak moc jsem o tom nepřemýšlel, ale zdá se, že to tak je. Tak teda nejsi o nic víc zlý než lidé.
Ale co mám dělat, aby mě přestali nenávidět? S tím nikdo nic nenadělá, ale já vím, že brzy přijde někdo, kdo má všechny rád. Kdo to je? Je to někdo, na koho už dlouho čekám. Má se narodit v Betlémě. Podívej, ta hvězda mi ukazuje cestu. Chceš jít se mnou? Když myslíš, že mě nebude nenávidět jako ti ostatní, půjdu s tebou. Někdy chtěl jít Ferdinand chvíli sám, aby mohl přemýšlet, jaké to asi v Betlémě bude, až tam přijde. Ale jindy měl zase radost z nových přátelství. Když tak přemýšlel, najednou potkal osla. Oslíku, můžeš mi říct, zda jdu správně do Betléma? Mě se neptej, já jsem hloupý. A kdo to říká, že jsi hloupý? Lidé, A ty věříš všemu, co lidé říkají? ano, Tak to bys neměl. Lidé někdy říkají to, co není vůbec žádná pravda. A víš co? Já v Bibli četl, že Marie pojede právě na takovém oslíkovi do Betléma a pak se jí narodí spasitel světa. Nebo, že oslík poveze spasitele až do Jeruzaléma. O tom, že jsi hloupý, tam nic nebylo. spasitel světa? Kdo to je? To je někdo, kdo má všechny rád. Pomůže jim v jejich těžkostech a zachrání je. V Bibli je napsáno, že se narodí v Betlémě. Myslím, že to bude brzy. Půjdeš se mnou? Když to říkáš, tak já jdu. Já bych si přál, abych ho tam mohl vést právě já. Hospoda od dola, co je pěkné pořízení. Hospodská hřeje se, hospodský směje se, já už mimo vedení. Díky. Zdraví. Co ty tady děláš? Otránej, ne? No, Máš vůbec peníze? Kouknu se. no, se podívej. Tak co? Malej. Nemám. Nemá. Ale Bez peněz! do hospody nelez. Takže šup, žebro to. Je od nás tady. To je... Šnek Ferdinand procházel i jedním městem. Už z dálky viděl jednoho tuláka. Byl velmi hlučný. Měl v ruce láhev a vrávoral tak, že Šnečka málem zašlápl. Fuj, Šnek, ten je ale slizký a hnusný. Koukej, jak rychle tě zašlápnu. A proč bys mě měl jako zašlápnout? Protože po mně taky všichni šlapou. To nechápu. Tak se koukni na ty lidi kolem. Jak na mě hledí. A co si asi o mě říkají. Víš, já jsem pro ně zbytečný. Nikdo mě nemá rád. A proč tolik piješ? Když se pořádně napiju, tak je mi dobře. Nic si nepamatuju. Víš, ta láhev je můj jediný přítel. Ty jinak nikoho nemáš? Ne. Jsem na světě úplně sám. Nemám ani rodinu, ani přátele. Tak pojď se mnou do Betléma. Do Betléma? A co jako tam? Tam se narodí někdo, kdo má všechny rád a chce být jejich přítelem, zvláštně pro ty, kteří se cítí sami a nechtění, jako ty. Víš co? Tak já jdu. Ale jestli to, co říkáš, není pravda, tak uvidíš. Neboj, uvidíš, že říkám pravdu.
A ještě budeš rád, že jsi mě potkal. Bůh nám to Ježíš posílá do cesty, ty, co od nás potřebují nejvíc pomoc. A tak pojď a nedělej randál. Ferdinand byl rád, že je z nebezpečného města už venku. Brzy našel nádherně vonící louku. S chutí si dopřál 2 šťavnaté listy a pak si schrupnul jako po obědě. Ale když se probudil, stálo nad ním několik oveček. Ovečky, tak jsem se hezky zřímnul, ale nemůžu se dál zdržovat, musím jít zas dál. Kam tak spěcháš, Šnečku? Dnes jsou všichni tak uspěchaní, chodí se z místa na místo a nemají na nic čas. Pojď si s námi chvíli povídat. Povídat? To teď opravdu nemůžu, opravdu spěchám. Jdu do Betléma, narodí se tam spasitel světa. Aha, tak to můžeš zrovna zůstat tady. Ani si tě nevšimne. On totiž přijde kvůli lidem a ne kvůli zvířatům. Tomu nevěřím. Bůh stvořil nebe i zemi, lidi i zvířata a má je všechny stejně rád. Velká zvířata možná ano, ale tebe nebo mě jsme příliš malí a obyčejní. O nás říkají, že jsme hloupé a o tobě, že jsi škůdce. Lidé říkají různé věci, ale pro Boha není nikdo obyčejný. Pojďte se mnou, uvidíte, jakou budou mít radost z vaší hebké vlny a z tvých nádherných očí. Opravdu? Myslíš to vážně? A jak poznáš, kam máš jít? Vidíte tu hvězdu? Ta mi ukazuje cestu, tak pojďte a ničeho se nebojte. Všichni jako ovce jsme zabloudili a na svou cestu se obrátili a Hospodin uvalil na něj nepravosti nás všech. Vzal na sebe naše bolesti a naše nemoci, jako beránek zabití veden byl, aby vymazal náš hřích. Všichni. Jednou, když Ferdinand spal, zdálo se mu, že se mu hvězda ztratila. Byl unavený. Cesta byla dlouhá a namáhavá. Ale když se zbudil, hvězda na nebi zářila tak jasně, že ihned dostal hodně síly a s novou nadějí se vydal na cestu. Na kraji lesa potkal 2 stařenky. Dávej pozor, Šnečku, nebo ti někdo přejede tvůj krásný domeček. Dobrý den, stařenky, to je od vás milé, ale řekněte mi, paní, proč máte tak ohnutá záda? Ach, Šnečku, já už jsem tak stará a slabá, nemám sílu jako dřív. To neříkejte, já jsem také starý a přesto mám ještě mnoho úkolů před sebou. Jdu do Betléma, narodí se tam spasitel světa. Ach, Šnečku, tak daleko, kde k tomu vezmeš sílu? Vždyť tě někdo zašlápne. Lidé jsou neohleduplní. Raději zůstaň tady, v lese, někde na kraji v bezpečí. Nechceš? To opravdu nemohu. Dlouho na tu chvíli čekám. V Betlémě se narodí spasitel světa. Ten přijde i kvůli lidem, kteří jsou staří nebo slabí. A dá jim sílu. Věřte mi. A všichni lidé nejsou stejní. Někteří jsou hodní a obětaví. Ach, jak nádherně se to poslouchá. Kéž by to byla pravda. Ale lidé toho napovídají. Spoustu věcí si vymyslí, snad nebudeš zklamaný. Vyčetl jsem to v Bibli a věřím v to. Stařenky, pojďte se mnou do Betléma. Určitě vám pak bude mnohem líp.
Jsi moudrý a velmi hodný, Šnečku. Půjdu tady s tebou. Já taky. Budeme si pomáhat navzájem. Já zprávu vám teď spěchám dát, že slavný den přichází a vůle zla bude na věky spát, ať mír vás doprovází. Už vyšla hvězda betlémská a na cestu nám září, ať cesta naše pozemská je plná šťastných tváří. A tak šel Štěk Ferdinand dál a dál a zdálo se mu, že je pořád pomalejší a pomalejší, když v tom za sebou uslyšel škodolibý smích. Ha, ha, ha. My dva bychom se tak v sobě hodili. Ty se svou plazivou nohou a já se svým berlemi. Oba už nejsme k ničemu. Neurážej mě, buď tak hodný. A jak to myslíš, že nejsme k ničemu? Já mám chromou nohu a ty se sotva vlečeš. A ty si myslíš, že má cenu jen ten, kdo umí rychle běžet? Takhle jsem to zrovna nemyslel, ale mrzáka jako já vážně nikdo nepotřebuje. Věř mi. No, na závodníka se zrovna dvakrát nehodíš. Ale možná se hodíš na vyprávění příběhů, na utěšování malých dětí, nebo třeba můžeš hrát na nějaký nástroj. To, co říkáš, je opravdu zajímavé. Až doteď jsem přemýšlel nad tím, co dělat nemůžu a že jsem k ničemu. O tom, co bych dělat mohl, jsem nikdy nepřemýšlel. Chápu, já se taky často ptám, proč zrovna já jsem tak pomalý. A kam jdeš? Do Betléma. Narodí se tam spasitel světa. Ten vezme na sebe všechnu bolest světa. Půjdeš se mnou? Po setkání s ním ti bude určitě líp. Když myslíš, já jdu. S tebou. Jednou přišel Šnek Ferdinand na krásnou louku, kde se pásl velikánský vůl. A málem do Šnečka narazil. To nemůžeš dávat pozor. Promiň, neviděl jsem tě. To je hrůza. Malí prostě musou furt trpět kvůli velkým. To neříkej. Například já to mám opačné. Jsem mnohem větší než lidé a přesto mě tolik trápí. Nemáš si to nechat líbit. Víš co? Pojď se mnou do Betléma. A proč bych chodil? Protože v Biblii je psáno, že se v Betlémě narodí spasitel světa. Ale ne v paláci, ale ve chlévě. Tam jsou zvířata jako ty, vůl a oslík, a ty je budou zahřívat svým dechem. Opravdu? Kdyby to byla pravda, to by bylo krásné. Tak pojď. Máme naspěch. A jak víš, že právě tahle cesta je ta správná? Bůh se o nás vždycky stará. Ničeho se neboj. Ta hvězda nám ukáže cestu. Na stejné zemi, co my, bydlí tu s námi stromy, mlčí a
si svého jehličí zeleného. Začalo pršet a Ferdinand právě lezl vysokým, tmavým, jedlovým lesem. Tichý pláč ho probral z myšlenek. Chvíli poslouchal a najednou uviděl malinký stromeček, jak pláče. Proč pak pláčeš, Snečku? Jsem tak malý a vůbec nerostu. Podívej na ty krásné stromy kolem. Jsou tak silné a tak krásné. Chápu, to tě asi hodně trápí. Neboj se, buď trpělivý. Všechno se v radost obrátí. Uvidíš, že jednoho dne budeš také tak velký a krásný a lidé tě budou chodit obdivovat. Máš pravdu, Snečku. Také jsem byl kdysi malý a bál jsem se, že nevyrostu. Trvalo to dlouho. Musíš být trpělivý, stromečku, a hlavně nestrácej naději. Teď jste mě uklidnili, děkuji vám, ale Snečku, ty jsi také tak malinký, nebojíš se někdy? Ano, někdy se také bojím, ale věřím, že všechno kolem nás, i nás samotné, stvořil Bůh a má s každým svůj plán. I se mnou? Samozřejmě. Jednou vám o tom budu vyprávět, ale teď mě omluvte, musím jít do Betléma. Narodí se tam spasitel světa. A kam tak spěcháš, Snečku? Zůstaň chvíli s námi. Jdu za hvězdou. Do Betléma. Tak to nechceme zdržovat. Šťastnou cestu a děkuji ti. Určitě se ještě někdy uvidíme. Nebojte se. Jako strom, stojící u vody, a mojí oporou je mi živý Pán. Budu jako strom, stojící u vody, a mojí oporou je mi živý Pán. Budu jako strom, stojící u vody, a mojí oporou je mi živý Pán. Budu jako strom, stojící u vody, a mojí oporou je mi živý Pán. Tak se Ferdinand rozloučil se stromečkem a putoval dál. Slunce už zapadalo a on z dálky uviděl ohníček a kolem pastýře, jak hlídají svá stáda. Rozhodl se přenocovat s nimi. Snečku, můžu si lehnout vedle tebe? Víš, já se hrozně bojím tmy. To víš, že můžeš. Někdy se také bojím tmy. Ale uvidíš, že brzy vyjdou hvězdy a ráno nás probudí sluníčko. Nemusíš mít strach. Oba brzy usnuli. Najednou je zbudí veselý zpěv a veliké světlo. Na nebi zpívají andělé. Sláva na výsostech Bohu a na zemi mezi lidmi mír. Vzdáváme ti díky pro tvou velkou slávu, Pane a Bože
mocí. Šnečku, viděl jsi to? To byla krása. Rozumíš tomu? Ano, pastýři, rychle vstávejte. Musíme do Betléma. Narodí se tam spasitel světa. Tam ta hvězda zářivá nám ukáže cestu. Dobře, Šnečku, a nebude nás už tam nějak moc? Klidně pojďte všichni, Bůh má všechny rád. Běžte na tamtu stranu. Nemohu tomu uvěřit. Opravdu se narodil spasitel světa. Sice je ještě malé miminko, Ježíšek, ale až bude velký, zachrání celý svět. Má nás rád takové, jací jsme. Ten tlustí nebo hubení, smutní nebo veselí, bohatí nebo chudí. Je s námi, když se bojíme nebo se cítíme sami. Pomůže nám, když už nemáme sílu jít dál. A stromeček, ten nám přece zdobí domovy každý rok na Vánoce, když si připomínáme Ježíškovo narození. Čeká příchod tvůj, pastýře a krále následuj, hvězdou nech se vést. Krásná píseň zní, to zpívá anděl sám, že dnes přišla láska k nám, nám narodil se Pán. Betlém dálce spí a čeká příchod tvůj, pastýře a krále následuj, hvězdou nech se vést. Zní, to zpívá anděl sám, že dnes přišla láska k nám, nám narodil se Pán. Dnes vám hráli a zpívali Vlk Karel Kolčava, Osel Jirka Ozorovský, Tulák Vojta Hojkr,
Stařenky Eliška Čechová, baronka Kolčavová, Mrzák Martin Korkr, Vůl Damián Kolčava s úžasnou maskou, vypravěči Miriam Skrotová, Tereska Jonová. Mezi ovečky patřila Monička, Hedvička, Andrejka, Beátka, Julinka, Markétka, Jáchym, Štěpán i Krištof. Pastýři Marek, Michal, Vincent i Jeremiáš. Máme tady samozřejmě i anděle, Aneška, Verunka, Klárka, Tonička, Zorinka, Noemka i Emička. 3 králové Samuel a Timotej Jonový a Honzík Marada. Stromečci Aneška, Markétka a Adélka Hojgrová. Josef a Marie, Maruška a Martin Hojgrovi a miminko, které drží v náruči, není jejich, ale je opravdu živé. Jmenuje se Aneška Jašková. Máte před sebou živý betlém, přátelé, to málo kdy uvidíte. Dále bych vám chtěla říct, že vás doprovázela úžasná schola Mikuláše Kolčavy a Marušky Skrotové ze Zábřehu. Osvětloval Dominik Kolčava, díky Františkovi jsme úžasně slyšeli. Fotky pořídil Martin Skoumal, video natočil Honza Jašek. Neboj, Maruško, nezapomenu ani na tebe, ani na Šneka. Za oponou je Lenička Ozorovská, Iva Korgrová, bez nich bychom to nezvládli. S dětmi v šatnách je Lucka Velclová, Maruška Kolčavová. Chtěli bychom poděkovat všem, kteří propagovali úžasnou pohádku. Také všechny, kteří vás tady vítali. Nesmím zapomnět na všechny, kteří upekli úžasné buchty, které si můžete dát ke kávě. A teď čekáte na toho, kdo hrál hlavní roli. Je to Magdalenka Skrtová jako úžasný Šnek. Magdi, krásně se ti to povedlo. Za vůně úžasného a opravdického kadidla bych vám chtěla poděkovat, že jste přišli, že jste nás podpořili a chtěla bych poděkovat za všechny děti a nás organizátory, tomu, kdo to všechno nacvičil a s dětmi s láskou pracoval asi tak 10 zkoušek a jmenuje se Maruška a je to Maruška Skrotová. Děkujeme, Maruško. Pastýře a krále následuj, vystoupit se bez. Krásná píseň zní, to zpívá anděl sám, že dnes přišla láska k nám. Nám narodil se Pán. Betlém dát se spí a čeká příchod tvůj. Pastýře a krále následuj, vystoupit se bez. Krásná píseň zní, to zpívá anděl sám, že dnes přišla láska